Krásný dobrý večer. Já vás tady taky vítám všechny. Já možná na začátek začnu takovou aktuální zkušeností, co se mi stalo teď nedávno. Já jsem byl se svýma kamarádama, byli jsme v hospodě. A všechno mý vrstevníci, dva kluci dokonce ode mě ze třídy, dali jsme si nějaký pivo, oni k tomu ještě nějaký panáky a najednou začali být takový lítostiví, takový nostalgický, že by zase chtěli, aby jim bylo 18 nebo 20, jako i některým z vás, ty mladí, co jste tady. A po očku se dívali přes ten stůl, jestli se taky zhroutím a začnu ronit ty krokodýlí slzy a tak. A upřímně to musím říct, že to teda to vůbec, jo. Protože když to vidím, tu mladou generaci, ty kluky, jak je to zženštilý. Armáda fotbalistů, nagelovaných všechno. A i tady teda v Lucerně, vole, ti musím říct, vás tady je teda. Ale to máte z toho, co vy chlastáte. Já jsem tam šel vzadu v tom foaje a tam jde kluk a má frisko. Kalí, jede bomby na stojáka, má brusinkový. Děláš si srandu. Víš co, my jsme chlastali, když mě bylo 20? Fernet. Tomu se říkalo lak na rakve. A že jsme těch rakví nalakovali, když jsme pak tyhle ty cápky uložili nad ránem všechny. Já vím, je ti 18, 20. O životě víš všechno, máš názor na všechno, viď? Už jsi viděl bradavku, takže možná jsi i žmoulal bradavku, kdo ví, tyho, takže možná byla i cizí, takže už máš názor. Chceš respekt od společnosti. Tak jdeš a koupíš si velký telefon, jo? Telku do kapsy v podstatě, aby si s tím mohl, viď, v hospodě to mít na stole, že máš velký telefon. Pak máš velký hovno signál, kamaráde. Mně, když bylo 20, já měl vždycky 100% signál. Byl tamhle v té telefonní budce na rohu v ulici, když tam bylo sluchátko teda. My jsme byli jinak připravený do života, než jste vy mladí. Já měl polovojenský výcvik s chlebníkem na základce, dvakrát ročně. Kámo v ochranném obleku, vzor pláštěnka. Na rukou jako rukavice sáčky od mlíka. Z bohatých familií měli splnotučnýho. Přidělaný gumičkama od zavařeniny, kámo, už jsme jeli. Oblast 200 metrů zamořená iperitem, už jsme šustili. Kámo. Počkej. My jsme přesně věděli, jakým způsobem zalehnout v epicentru jaderného výbuchu. Aby nás to sotva štrejchlo. Ty víš hovno, jak by si zlehnul. Když to vygooglíš, tak se vypaříš, jo? Já si srandu. Prosím tě, těhle těch mladých... Těhle těch mladých pindourů tady, když se zeptáš na slovo maska, tak tyhle si představějí pleťovou. Moje generace řekneš maska a já vím, že je to plynová a jediný, co mě zajímá, jestli budu mít chobot nebo ne. Já dostal diplom a medaily za hod granátem, ještě mě nebylo ani 9 roků. Já vím, ty malí taky sportujou dneska. Hodně se běhá. Jo, aby si potom mohl na Facebooku, viď, zveřejnit tu trasu. Si uběhnul s aplikací Nike Run. Viď, panáček. Viď, že jsi tam poslal brutálních 3,8 kilometrů. Za 4 hodiny 20. A ještě blbec pod to dá status. No, tak dneska se Míla cítí na reprezentaci. Děláš si srandu za mých mladých časů, za tohle. Ne, že by tě vyškrtli z reprezentace, za tohle by tě vyškrtli z matriky. To jsi se právě diskvalifikoval pro život. Taky panikaříte všichni.
Já nevím, já to sleduju. Teď zase nedávno Zeman oživil ty rudý trenky na tom hradě, jo. Já nevím, jestli to sledujete, ono už je to taky pár let. Dobře, vylezla tam parta recesistů, vyměnili ty trenky za tu standardu a tak dále. Ale jak to bylo? 20 minut, už tam byla policie, byli v klepetech, jo, večer reportáže, Prima, Nova, ČTčko, už to jelo. Já na to koukám v té televizi, říkám, co to je? Co to je? Já když byl mladý, tak tady za humnama vybouchlá ty vole jaderná, utíkej, kdo chce, stejně jsme všichni v prdeli elektrárna na Černobyl. Kámo, a nám to řekli až za 3 dny. Tak jsme byli zocelený celý národ. Tady nikdo nepanikařil. Tady se na to každý díval z té pozitivní stránky. No prostě se vědělo, že výnosy na hektar budou v následujících 10 letech o dost větší. A nebudeš to muset hnojit. Taky se vědělo, že ta nová generace nastupující, mladá, moje generace, že bude taková výjimečná. Taková osvícená. Hele, a taky, že jo, počkej, taky, že jo. Za nás, za všechny, stačí říct jedno jediné jméno. Jaromír Jágr. Kámo, Jarda Jágr. Tomu bylo 14 roků, když to bouchlo. Stával každý den v 5 ráno. Dělal 1000 dřepů. Jo, tam v Hnidousích ukladna. Na farmě, viď, u otce. Pak vzal vidle, začal přehazovat mrvu na valník. Tenkrát, když to bouchlo, tak kouká, říká, maminko, dneska svítá o 2 hodiny dřív. Kamaráde, ten to dostal splný, bo. Tak on byl jenom v nátělníku, v trenkách, rozumíš? Jaromír Jágr je nesmrtelný. Poločas rozpadu Jardy Jágra je tak 230 let. No hlavně, že tady spousta pindálků, viď, na internetu, co tam dělá v nároďáku, proč hraje hokej, teď je na to starý. Jak starý? Vždyť tam hraje teprve za juniory. No, tak proč myslíš, že tam trénuje v té olověné vestě, kámo? Páč tam pořád ještě pěkně září na tom ledě. Součástí vaší generace, to bych nechtěl ani zadarmo. Já vím, mladá generace, máte budoucnost, máte vyhlídky, máte telefony, všechno. Já ti řeknu, co pohřbí mladou generaci. Já byl teď nedávno v parku a viděl jsem tam typickou českou rodinu. Máma, táta měli psa, rottweilera, ohromnýho. A ten byl na volno. A pak měli svýho 3letýho syna v kšírách na vodítku. Víš co, a já jsem pejskař, já ty případy znám, když v parku vidíš pána, má velkýho psa na volno a malýho na vodítku. A když se zeptáš, tak on ti řekne, no jo, tak velkýho, toho mám v odštěněte, toho jsem si vypiplal, to je mazlík. No malej je z útulku, je to malej hajzl, jo, už nám pokousal pošťáka, sousedku. Já jsem se s touhle informací bál té první rodiny úplně zeptat. Víš, jako, no rotvíka mám v odštěněte, toho jsme si vypiplali, to je miláček. No kluk je z děcáku, ten už podří 3 děti a 2 dospělí. Já nevím, je to taková ta přecitlivost na tu bezpečnost. Jo, matky jsou dneska, jo, šílený bezpečností. Jo, ale jde to moc daleko, v tom stejném parku, jo, 50 metrů dál, vidím malý dítě. Jo, měl na hlavě helmu, chrániče na ramena, na lokty, na kolena, páteřák, boty s ocelovou špičkou, GPS modul, odrazku vepředu vzadu. Říkám, není to trochu přehnaný na dítě v kočárku? Jde to moc daleko, jde to moc daleko. Ty kšíry, mě to nedalo, já se šel zeptat. A ta maminka říká, no já prostě, když vidím, že se malej rozeběhne a zakopne, já zatáhnu a ono jako to dítě si nedá na hubu, jo? No ale já říkám, no počkat, ale teď přece malí děti si mají dát na hubu, jsou na to dělaný. Jo? Malým dětem se nic nestane, malým dětem a ožralým se nikdy nic nestane.
Jo? Upřímně, ty jako rodič máš akorát dvě povinnosti, jo? Naučit svý dítě, když zakopne, jak tam dá před obličeje ruce a jak chlastat. Zbytek už se naučí za školou od kámošů a tak dál, jo? No počkej, ale nám tady takhle pomalu vyrůstá generace 20letých retardů. Do 20 ani šrám, jo? To proplouvá životem v kšírkách, jo? Rozumíš? Pak zakopne a je z něj paraple, hned. No počkej, no tomu se nesměj, jo? Za pár let bude celý svět ve válce o vodu. No, v Africe už trénujou, jo? Už se chystaj. Zapomeň, Lego Merkur, ne, zborka, rozborka, Kalašnikov, ty jsou ready. Co my tam proti ním postavíme za armádu? Děcka s ADHD a s kšírama na zádech. No my jsme v prdeli všichni tady, my se nenapijem nikdo. To už si odtoč do petky, skladuj si to ve sklepě. Musím ti říct jednu věc, psychická odolnost mládeže klesá, rapidně klesá. My jako civilizace jsme nejbohatší, co jsme kdy byli historicky, jo? Přesto každých 40 vteřin celosvětově někdo spáchá sebevraždu. Co je horší, daleko častěji spáchá sebevraždu muž než žena. No, takže slečno, třeba tady, jestli ten vztah s tím gentlemanem vedle vás, jestli tě to už nebaví, jenom tomu dej čas. Ještě buď chvíli sama sebou, ten si to hodí. Přesně tak to je. 40 vteřin, přesně takhle málo času stačí ženám, aby vytočili chlapa k nepříčetnosti a udělali z něj skokana. My potřebujeme minutu a půl na to, my to nikdy nestihneme, leto. Ale chci ti říct jednu věc, jo? Skákej ze svýho okna, jo, doma. A ne jako každý druhý ráno a do metra si skočí. Seš blázen? Schválně, ruku nahoru. Kdo tady jezdíte metrem? Ruku nahoru. No, tak se podívej, rozlídni se. Vidíš, co lidí je v 7 ráno v metru psychicky na hraně? Vždyť mezi 6 a 8 hodinou ráno to v metru jenom bublá, vře nenávistí, záští, osobním selháním a životním kompromisem. 3 trasy metra plný úvěrů, hypoték a exekucí. Ule. No co bys tak jinýho dělal v 6 ráno v metru jinak? I to víme všichni, tam stojíme na té... Tam stojíme všichni, vy, ta šedá masa těch lidí, tam stojíš, jako každej koukáš do mobilu ráno, vy, se vzděláváš. Co dělá Kristelová s Řepkou a tak dále. Důležitý infos. Přijede metro, hele, narvaný až po strop. Jo? Jenomže co, veď je ráno, ty seš ještě svěží, takže tam pošleš 3 ostrý lokte, probojuješ se dopředu, ukořistíš to poslední volné místo. Ještě, že ty těhotný jsou tak pomalý. Jo? A hned si sedneš a předstíráš, že už tam jedeš hodinu a že studuješ bakalářku nebo něco, jo, nevidíš, nevnímáš, jo, předstíráš, že necítíš, jak to její břicho ti pleská o to čelo tady, vole. A já ti řeknu jednu věc, jo, člověk si sám pro svoje svědomí omluví jakoukoliv levárnu, jo, jakoukoliv levárnu, jo, takže tam sedíš a říkáš si, no a co? Vždyť to byl férovej boj, jo? A ty jsi byl proaktivní, vej, když jsi to odměřil, kde asi tak to metro zastaví, vej, byl jsi připravený, snažil jsi se, zabojoval jsi, tak sedíš. A teď co? A teď máš uvolnit místo někomu, kdo se tam přivalí na poslední chvíli s bubnem, rozumíš, úplně laxně. Navíc někomu, kdo evidentně, na rozdíl od tebe, v posledním půl roce mrdal? Ani hovno! Já sedím na židli.
7 ráno je takovejhle vychcán v metru každý druhej. Jestli v každém vlaku metra jeden, dva lidi psychicky v pohodě, tak je to moc. A řeknu ti tajemství. K vaší smůle. Řidič rozhodně není jedním z nich. Taky kdo by to dal? Světlo tma. Ukončete výstup a nástup. Světlo tma. Každý den, každý týden, měsíc, roky, léta. Přijde domů z práce a manželka hnedka mezi dveřma. Františku, a co bylo nového v práci? Překvapí ho naplánovanou dovolenou, viď? Pojedeme 3 dny vlakem a pak se v Paříži sklouzneme na horský dráze. No ten není v pohodě, jo? Takže skákej z vlastního okna, nechoď do metra, díky moc.